Zdravím všechny, já jsem Anatreus a v tomto videu se podíváme na hru s názvem Kingdom Rush. Trhna v čase. Jedná se o kooperativní kampaňovou hru, určenou pro 1 až 4 hráče s doporučením 14 plus a herní dobou něco mezi 60 až 90 minutami. Česky nám titul přináší vydatelství Rex Hra vychází ze stejnojmené počačové či mobilní hry, ve které pomocí obranných věží a hrdinů se snažíte ubránit vaše království před příchodem několika hord nestvůr. Nechybí zde ani závěreční bosové. Jak už jsem zmínil, hra je kampaňová a obsahuje několik scénářů, které na sebe navazují a přináší do hry nové prvky a také obtížnost. A nejlépe, když se na hru podíváme v jednom konkrétním scénáři hezky rozloženou na stole. Takže pohodlně se usaďte a jdeme na to. Kromě pravidel najdete ve hře sešit scénářů, který obsahuje jednak obecnou přípravu hry, že si máte zvolit nějakého hrdinu, použít ty a ty barevné žetony a připravit si žetony poškození. Máte si připravit věže, se kterými máte pracovat, zvolit si obtížnost a tak dále. A pak si připravíte nějaký konkrétní scénář. Máte ten napsaný Hordy, které budou procházet, jakým způsobem ten scénář vyhrajete, bličky nepřátel a jednotlivé dílky, které použijete, jak máte sestavit tu mapu a pak tady máte podle počtu hráčů, jak rozestavit staveniště, na které budete moci stavět. Jo, váže se to k těm barvám, každý hráč si vybírá jednu barvu, takže vidíte, že tady ve dvou jsou tady dvě barvy, tady jsou tři a tady čtyři, ale v jednom hráči jsou tady taky tři barvy protože je výjimka pro hru jednoho hráče, že ten pracuje se třema barvama a vždycky v každém tom kole nebo tahu tak jednu barvu nepoužívá. Řekne kterou a může stavit jenom na těch dvou. Tak to je taková jenom jako výjimka pro solovej mod. No a právě já jsem si tady scénář číslo jedna připravil na stole a popíšeme si, co zde nalezneme. Jsou tady teda mapový dílce, staveniště, na které můžeme stavit, ty se vážou k barvám, které jsme si vybrali. V tomto scénáři teda se použijí jenom tady tyhle tři barvy, se kterými budeme pracovat. Čtvrté můžeme dát stranou. Mapový dílce, staveniště, balíček hord, který bude přicházet, pak nějaké hordy už zde máme na stole. A jak fungují, to si řekneme až budeme vysvětlovat jednotlivý věže. Ale nejprve se vraťme k tomu, jaký zde máme hrdiny. Ve hře jsou čtyři, respektive pět hrdinů. Proč říkám pět? Protože ty čtyři můžete hrát už začátku a pátýho hrdinu Lilita dostanete až v průběhu hraní. Takhle vypadá deska hrdiny. Takže Lilita zatím dáme stranou. A podíváme se, co máme tady. Máme tady zhoře Malika, což je takový fighter nebo tank. Magnus je kouzelník a koulovkyni Aleria. Každý ten hrdina funguje trošku jinak, protože některý útočí na dálku, některý útočí na blízko. Vidíte, že tady je třeba útok na dálku a některý hrdinové právě působí tím útokem přímo na tom políčku, kde stojí, což je třeba případ Malika. A pak ty hrdinové buď můžou dávat fyzický útok, což značí ten ten symbol, a nebo můžou dávat magický útok. Stejně tak je to i u věží, Vyží mají taky buď magický a nebo fyzický, a se tady vyskytují taky univerzální zranění. Proto je ten účel si můžeme vybrat třeba hrdinu z hoře. Vy si ho takhle připravíte před sebe, připravíte si jeho kartičku, se kterou budete pracovat, pak si vezmete, že zdraví, dáváte ho na nejvyšší stupeň, pak tady máte tyhle ty boty, ty vám značí, o kolik políček vy si můžete pohnout. Tady je seznam počátečních věží podle počtu hráčů a průběh kola, jakými fázemi budete procházet. Pak každý ten hrdina má, má specifický základní útok. A v průběhu těch scénářů budete získávat i jejich speciální schopnosti. Ty jsou tak na těch destičkách a ty zase budou znášet nové schopnosti do té hry, ale ty nemáte hned v prvním scénáři, ty získáváte v průběhu a ty se pak umisťují semhlec. Tak. Ten hrdina teda si má zpočátku Vybrat v našem případě, když bychom řekli, že připravujeme tu hru pro jednoho hráče, tak si vybere kartičku Čaroděj, Střelec, Dělostřelec a Domobrana. Což jsou kartičky věží a k těm se můžeme nyní přesunout. Máme čtyři typy věží a každá ta, každý ten typ může mít čtyři úrovně. Ta čtvrtá je taková speciální, nejvíc budete pracovat s první, druhou a třetí úrovní. Ta čtvrtá nemusí být v každém scénáři. Takže pojďme zůstat nejdříve u těch tří, na kterých si to ukážeme. Jednak jsou tady střelci, kteří působí fyzickým útokem a vlastně jako střílej. Pak tady máme kouzelníky, kteří působí magickým útokem, dělostřelce, který zase dělají fyzický útok. A pak tady máme rytíře, který tady nevyužívají tady tyhle ty poškozující žetony, které se umístějí na ty destičky těch hord, ale využívají takovýhle vojáky. Jo, v první fázi je to teda jako domobrana a ty právě umistujete a zakrýváte políčka těch nepřátel a tím buď je eliminujete, anebo jim v příštím tahu, při, příštím kole zamezíte pohyb. Tak a jak to celé teďka funguje? Si ukážeme následovně. Já si vezmu kartičku teda čaroděje, střelce, to je první level tady těch, dělo střelce je druhý level a pak si vezmu domobranu, to je zase první level. To jsou uh, karty věží, se kterými budete hrát úplně na začátku, v případě zhoře a pak se vzmete do jeho kartičku. No a my si to vlastně teďka můžeme ukázat na simulovaci první kolo. Takže si řekneme postup. Příchod nových hord, to se neděje, ale jsou tady už nějaké hordy daný tím setupem, to jsou takzvaný nulkový, pak budou jedničky, dvojky, trojky a tak dále. Takže tyhle ty tam máme a v prvním kole vynecháváte první bod příchod nový hord. Pak tady máme hraní karet a věží, tak to je prostě to, kde budete trávit nejvíce času, protože to je ta fáze, kdy umístíte ty věže na ten herní plán a eventuálně tam povoláváte hrdinu. Vy vždycky ve hře pro jednoho hráče si je teda zvolíte, která, který to stavební místo nebude moci být zastaveno. Jo? Oni, to jsou takovýhle průhledný, průhledný destičky, takže jenom abyste viděli, že to tam není, že to tam není toho vytisklý, ale je to takhle možno kombinovat, měnit. Takže třeba řekneme, že v prvním kole nebude tahle ta destička, takže na té žluté nebudu moci stavět. E, potom teda vezmu kartu hrdiny, položím ho na destičku hrdiny, tím jsem naznačil, že ho chci aktivovat. Musíte mít teda u sebe hlavně figurku a hrdina nám vstupuje do hry. Tady je cíl, kde chtějí ty hordy vycházet, za každou hordu, která vám projde, respektive za každého paňáčka, který by vám prošel, tak ztrácíte jeden život. Tady ten velký obr se počítá za 4. Jo? Takže kdyby mi tahle celá destička odešla, já bych jsem s ní nic neudělal, tak prostě přijdu o všechny životy a končí, končí, moje hra velmi rychle. Nicméně, já teda, tady jsem zmínil, že je cíl, tady je pak spawning point, jo, jdete touhletou trasou po každý, Tady, tady, nastavíte novou hordu a procházíte takhle dolů. Takže já chci eliminovat tuhle tu destičku, abych hned neskončil. Takže skočím takhle hrdinou na tu destičku a tím jsem vlastně jako se zbavil tady toho obra, pokud tam zůstanu se svým hrdinou stát. Teďka ten hrdina můj může ještě provést základní útok, ten provádí v místě toho, na který destice stojí. A jsou to takhle, takhle, žeton zničující trojžeton, který je vyobrazený tady. A tenhle ten symbol na něm značí, že vy ten žeton můžete dát libovolně libovolným směrem na tu destičku. Což je velmi důležitý, protože na to se hodně kouká a to je vlastně jakoby kdo té hry, že to musíte prostě správně potom nasměrovávat tu střelu těch věží, tak aby tam byla, jaký máte vyobrazen na té kartice. A k tomu ostatně přijdeme teďka. Tím jsme vyřešili hrdinu a teď tady máme právě, teď tady právě máme karty těch věží a musíme se snažit umístit tak, aby jsme způsobili co nejlepší, nejefektivnější damage. Protože ta šipka značí, kam nějaký polička můžu střílet, takže to může být klidně rovně dolů, ale může to být i diagonálně. A když to tam třeba umístím tímto způsobem, tak vidíte, že budu střílet tady na to políčko. Což teda není úplně teďka dobrý, protože ta destička by mi tyhle ty dvě neobsadila. Takže já se musím snažit najít něco lepšího a vezmem si třeba střelce. Jo. Když se podíváte, umístil bych střelce sem, tak mi to náramně střelí tímhle tím směrem v tomhletom, v tomhletom směru tady ten zničící žeton šípů. A tím bych eliminoval zbylý, zbylý hordy nepřátel na této tý destičce. A tímhle tím způsobem vy se snažíte ty nestůry eliminovat. Pak bych ještě mohl střelit sem. Tady by to bylo za další dvě. Musím to zase dodržet ten směr, pokud tam není ten symbol, který je tady na té destičce. A tím mám vyřešenou, tady dolů nikam nestřílím. A mohl bych umístit další karty, tak řekněme, že bych sem dal Pupupu. že bych to dal třeba klidně takhle. Tak, teďka bych mohl střílet nahoru. Pro příklad jenom samozřejmě říkám, že to je úplně jako nejchytřejší řešení. A třeba bych střelil takhle sem. Pak diagonálně tady nic, tady taky nic, tak tím je to vyřešený. Pak tady máte domobranu. ta právě funguje tak, že ta se klidně může dávat přes eh, karty věží, které tam máte. A nebo samozřejmě můžete dát zase na prázdný políčko. Já jsem říkal, že tady není oranžová, takže tady bych to umístit nemohl. Ale mohl bych to třeba umístit sem. Jo, nebo bych to mohl umístit přes tady to. A takhle by mi tam šel pěšáček. Ten by si stoupnul třeba tady, jo. A teď mi zbyla ještě poslední karta. A klidně buď si můžete ty karty nechat v ruce, a nebo je všechny použít. Ale pokud si je necháte, tak je můžete směnit se svým, se svým spoluhráčem. Když hrajete v sólu, tak je nemáte s kým směnit, ale funguje to eh, obdobně. Ale k čemu to slouží ta směna? Já můžu dát ty karty, spoluhráči, ten si umístíte umístí tady do přidaných věží, ale ještě předtím, než je tam umístíte, tak si je právě můžete vylepšit. A tímhle tím způsobem funguje vylepšování těch věží. Já ji vrátím do balíčku a vezmu si o level vyšší a dám ji spoluhráči, anebo když hraju solo, tak ji prostě umístím k sobě. No a tím tím způsobem vy buď teda ty věži zahrajete sem, anebo si je můžete takhle vylepšovat. Ale pak samozřejmě nemáte tolik věží v tom svém tahu. Tím jsme zahrali akce. Jak běží, tak hrdinu a jdeme do další fáze kola, a to je poražení Hord. Tady jsme teda se nám podařilo eliminovat všechny, takže tohle to můžeme takhle odstranit. A vy vždycky to vydáte z toho podstavce. V tom podstavci je to důležité mít, protože to má pevný základ a když toho tam budete mít víc, tak by se vám to takhle jako na to mohlo kroutit a sjed, tak proto jsou tam ty podstavce. A když se podíváte z druhé strany, tak tady máte diamant a to je vlastně jakoby, co dostanete za to eliminování. Takže takhle si přidáte jeden diamant a ty diamanty slouží k tomu, že na konci každého kola za ně můžete nakoupit nový věže. K tomu se ještě dostaneme. Tu kartičku, co jste eliminovali, tak můžete dát stranu do krabice, ta už do hry nejde. Tak, nikoho jsme neeliminovali, takže můžeme přijít k pohybu karet Hort. To by bylo následovně, tahle se pohne sem ve směru k cíli a tahle se pohne sem, nicméně ten hrdina tady stát nemůže a je vytlačen na nějaký volný pole, který je na tom řešti, buď, buď řešti na hrdním plánu. Buď teda by to bylo poličko na cestě, anebo nějaký neobsazený stavební pole. Tu máme vyřešený pohyb a teďka odebereme karty věží a hrdinu. si vezmeme zpátky do ruky. Do ruky si zase vezmeme tu vylepšenou věž, se kterou můžeme zase v dalším tahu nějakým způsobem pracovat. A můžeme utratit krystaly. Vy můžete takhle zaplatit dva krystaly, pokud je máte, a koupit si nějakou věž z první úrovně. Pak zase další ty věže stojí o jeden krystal víc. Tak k tomu slouží ty krystaly. Tuším, že jich jenom 14, takže nějaké efektivně utráce v průběhu hraní, protože No, ve chvíli, kdybyste si jako schovávali a měli dostat další, tak další nedostanete. Takže to máme krystaly. A teďka by začalo nový kolo a to už by byl příchod nových nestůr, takže byste si vzali nový podstavec. A vidíte, že tady máme jedničku a dvojku. Spawning point. Takže byste líznuli jednu, To byste umístili sem a pak ještě za tu dvojku v tomhle konkrétním scénáři musíte líznout ještě jednu za ten Druhý portál, a ta destička nemá kam jít a jde až na volné místo, což je tady. Kdyby tady ještě nějaká destička byla, tak tahle ta horda doputuje rovnou do cíle a tím pádem by byl okamžitě váš konec, protože zase jich tady je kvanta. Takže dávat si na to pozor, mít tam prázdné místa, aby to mělo kam nastupovat. Pak se ještě všimněte, že tady jsou jakoby symboly, které jsme tady teďka neviděli. A tyhle třeba symboly budou znamenat, že ta skupina se pohne, vlastně až se bude moci hybat v dalším kole, o dvě políčka. Jo? Takže snažit se, pokud se vám tam tohle objeví, snažit se stoupat si na ně, tím pádem vy to vyrušíte a pokud se vám teda nepodaří zabít všechny, tak aspoň ty, kteří to zrychlují, že jakmile tam zůstane aspoň jeden, tak se to pohne o ty dvě políčka dál. Takže snažit se eliminovat tyhle ty rychlí a pak se podívat na ty menší. Když tam umistujete tyhle ty desky, tady těch, těch, ty eliminační desky, destičky, žetony, tak je můžete tam, tam dát, jak jsme si říkali, podle, podle toho, jak značí směr šipka té věže a zároveň se nesmí překrývat pře sebe a zároveň nesmí vyčnívat mimo tu desku. Takže na to si dávat velký pozor. Tak. No a teďka bychom zase pokračovali v tom kole, zase prostě bychom si tam umístili ty věže, dávali tam to zranění, dávali tam hrdinu a takhle prostě ta hra probíhá do kola. Ještě teda zmíním, že v soli variantě já se furt k ní vracím, že víte, že v mých videích jako mám většinou ty solové hry, tak kromě toho jednoho hrdiny vy můžete mít ještě při ruce až další tři hrdiny, ale tenhle ten je váš hlavní, který si zvolíte a pak ty další tři jsou takzvaná střídačka. Vy můžete použít jenom jednou za tu hru, takže až ho použijete, použijete jedno, jedno z nich, tak prostě jde pryč, pak zase můžete použít dalšího. Jo, takže tohle to pomáhá v solidarantě, protože ono to přece jenom s tím jedním hrdinou nelze střídat, stíhat. Pak tady máme tři typy základních, jakoby karet hord pak tady ještě přicházejí do hry v určitých scénářích bosové. Ty máme teda tři. Z začátku se mezi ně řadí i Lilith, který se pak stane vlastně vaším pátým možným hrdinou, kterého si můžete vybrat. Pak jsou tady časodějky. Takovýhle. Takovýhle mršky. A pak je tady takovýhle velký boss tuším, že se jmenuje Ničitel. Teďka tady nemám jeho jméno, ale doufám, že to tak je. No a tím jsme si vlastně nastínili celou hru, jak bude vypadat ten první scénář. Tam toho tolik není, ale pak vám tam přijdou ty zvláštní schopnosti v dalších scénářích. Můžete používat pak speciální kouzla a co je důležitý, pak těch spojených pontů tady bude daleko víc a bude třeba i víc cílů, takže vám to půjde z více rozměrů a budete tam moci více kombinací vytvářet. Každopádně těch destiček je několik v té hře, jo, jsou obou strany, takže vy klidně, pokud máte fantazii, tak si budete moci vytvořit nějaký svůj úplně mega plán a prostě třeba klidně ve čtyřech si dáte nějakou vaši vymyšlenou mapu, pokud u vás nějak ty scénáře nebavily, ale dobrý si to prostě projít tam 10 scénářů a ty vám tvoří takovou kampaň, která vám prostě furt odevírá nové možnosti a dává vám tam, zvyšuje vám tam obtížnost. A vy si tu průchod té můžete také zaznamenat tady na ten arch, kde si vylepujete hvězdy za to, jak se vám podařilo, podařilo nějaký ten scénář ukončit. Je to taky podle toho, jaký, jakou obtížnost jste si zvolili. Jo, takže takováhle věc tam taky je. No a to si myslím, že je pro ukázku všechno. Jo. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak mi určitě dejte odběr, koment, like. Dejte mi vidět, jestli vás Kingdom Rush zaujal, jestli si ho třeba chcete pořídit a jestli třeba byste chtěli vidět i gameplay z této hry. A každopádně u nějakého dalšího videa mějte se hezky a čau.